Toto video vám přináší náš partner Fractal Design a jejich unikátní tiché skříně Meshify a Torrent. Fractal nás také vybavil kvalitními zdroji Ion Plus. Již brzy se dozvíte o těchto komponentách více v našem novém technologickém videu. If you're going to show, now would be a good time. Attention, this is your captain speaking. We are on final approach to Paris. Overwatch 2 je tady, tedy v rámci možností. Pokud jste poslední dobou nebyli schovaní někde mimo internet, určitě jste neminuli informaci o tom, že se spouští uzavřená beta PvP modu pro Overwatch 2. Jak moc je uzavřená, jde říct jen těžko. Blizzard použil jednu z nejúčinnějších mediálních propagací své hry, a to pomocí dropů na Twitchi. O jeho síle nás už přesvědčil v roce 2020 Valorant. No a ani my jsme nezaháleli a ulovili si přístup. Přinášíme vám tedy první dojmy a novinky z této multiplayerové střílečky, na kterou už netrpělivě čekáme několik let. Nejvýraznější změnou v Overwatchi 2 je přechod od zápasů 6 na 6 k zápasům 5 na 5. Tato změna ho více přibližuje ostatním populárním multiplayerovým střílečkám, jako jsou Counter-Strike a Valorant. Namísto vynuceného složení 2-2-2, kdy se v týmu objevují dva supporti, dvě DPSka a dva tanci, půjde o 2-2-1 a místo dvou tanků bude pouze jeden. To změnilo způsob hraní jednotlivých rolí. Je to obrovská změna, která umožňuje větší kreativitu. Alespoň nyní, v krátkodobém horizontu, než si všichni ujasníme, jak nejlépe Overwatch 2 hrát. Další zásadní novinkou je nový herní režim Push, který se od ostatních herních režimů ve hře opravdu liší. Místo dobývání bodu nebo tlačení nákladu připomíná spíše přetahování lanem. Uprostřed úrovně stojí robot a po obou jeho stranách je zeď. Když má jeden tým robota pod kontrolou, robot zatlačí zeď hlouběji do území nepřátelského týmu. Pokud se týmu podaří robotem zatlačit zeď dostatečně daleko dozadu, vyhrává. Součástí bety jsou také čtyři nové mapy. Circuit Royale, Midtown, New Queen Street a Colosseo. V první jmenované mapě se podíváme do Monaka, kde si užijeme klasický mod z prvního dílu v podobě eskortu. Midtown nás přenese do New Yorku s hybridním modem a New Queen Street nás zanese do Toronto, které stejně jako poslední nová mapa, Colosseo, kde je jasné, že budeme v Římě, je zaměřená právě na nový mod Push. Osobně musím říct, že nové mapy vypadají a fungují výborně. Nabízejí více vertikality a více možností, jak se dostat na určitý bod na mapě. V prvním dílu jsem často cítil, že mám pouze tři možnosti, jak se dostat k určitému bodu. Nyní díky vertikalitě hra působí otevřenějším dojmem, ale zároveň nabízí dostatek míst pro taktický postup mapou. Další novinkou je konečně pingovací systém, který hráči po vydání Apex Legends chtěli v každé hře. Zkrátka jsme si zvykli na tuto komunikaci pomocí ikonek, než trávit čas s neznámými lidmi v hlasovém kanálu. A já osobně jsem implementaci tohoto systému vyhlížel už dlouho, takže jsem rád, že je konečně i tady. I takový Fiola, který čekal na pingovací systém, už nemá důvod, proč to nehrát. No, já bych o nějakém ještě věděl, uvidíme, jak dopadne Soulchill. No, soudit teď můžeme i změny v balancování hrdinů a jejich přepracování. Například Doomfist, který byl v prvním dílu jako DPS, je nyní veden jako tank. Bastion se přepracoval ještě víc a je z něho konečně pořádné DPS, které má větší variabilitu pohybu a určitě se bude více hrát než v prvním dílu. A podobných úprav je tu ještě více, ty ale rozebereme v budoucnu. Postavám se napříč hrou odebrali schopnosti způsobující omráčení, takže touto možností už disponuje jen minimum postav. Nově taky každá třída dostala pasivní schopnosti. Tanci mají zmenšený dopad odstrkávání. Navíc kdokoliv bude útočit na tanka nebo ho léčit, získává pomalejší nabíjení ultimátní schopnosti. DPS disponují rychlejším pohybem než ostatní třídy a supporti konečně mají pasivní samoléčení. Nalezneme zde ovšem i přepracovanou Orisu, třídě tanků, a zde osobně musím říct, že předělání se povedlo. Hrát za ní je opravdu zábavné, ovšem poškození, které způsobuje, je až moc velké. Zde ještě doufám v korekci. Mimo jiné jsme se také po dvou letech dočkali zcela nového hrdiny, Sojourn. Jde o dalšího DPS hrdinu, který se Soldierovi nepodobá pouze jménem. Kolenicovka, kterou disponuje, umí krásně nepřátelům zavařit.
Zajímavost ale přichází v její sekundární střele, vystřelení samotného kolejnicového výboje, který funguje podobně jako nabitá střela Widowmaker a nabíjí se poškozováním nepřátel právě pomocí primární střelby. Zároveň také dokáže udělat velmi efektivní slide, z něhož může vyskočit výrazně do vzduchu. Její druhá schopnost poté vystřelí jakýsi energetický granát, který v malém poli nepřátele zpomalí a poškodí. A ultimátní schopnost, ta zase tak moc zajímavá není, ale ve správných rukou dokáže dělat divy. Její ultimátka totiž automaticky a rychle dobíjí její sekundární střelu. Změn se dočkaly i staré mapy, ať už se jedná o detailnější textury nebo úpravu denní doby. Na mapách z prvního dílu je totiž nyní jiná část dne, než jsme zvyklí. Raději upřesním, zatím jsem nenašel více informací, zda střídání denní doby bude probíhat, nebo ne. Upřímně ale doufám, že to tak bude. Byla by to škoda nevyužitého potenciálu, když vidíme, že mapy těmito možnostmi disponují. Jednou z posledních změn se dočkalo i uživatelské rozhraní. V kanclu se nemůžeme shodnout, jaké je lepší, jestli to z prvního dílu, nebo toto lehce sterilní. Za sebe můžu říct, že působí méně rušivým dojmem. Díky tomu vyniknou drobnosti, jako například, kdy vás uzdravuje support. Na druhou stranu z uživatelského rozhraní vyprchal komiksovější styl, který ke stylizaci hry seděl. Přesto, že se UI změnilo, prakticky přináší pořád stejné informace jako v prvním díle. Najde se zde ovšem jedna novinka, a to jsou podrobnější statistiky během zápasu. Konečně vidíte, jak si vedou vaši spoluhráči, kolik dali poškození nebo jak moc vás léčí. Vyhnete se tak obviňování a hádkám v týmu. Hned na první pohled se uvidí, kde leží pravda. A jak by řekl Honzas, tabulka, je to ale pěkně hnusná. Takže zde doufáme, že je to jen první verze a dočkáme se jí v lepším grafickém provedení. Musím říct, že Overwatch chytá druhý dech a přináší svěžnější a zábavnější hratelnost. Otázkou je, zda dokáže zpátky oslovit hráče Valorantu, Counter-Strikeu, Apexu, Fortniteu a podobných her. Liší se dostatečně a na trhu místo má. Důležité bude, jak bude vypadat finální hra se všemi možnostmi, které aktuálně ve hře ještě chybí. Zda matchmaking bude více vyrovnaný a nebude vyvolávat frustraci, jako je tomu aktuálně u prvního dílu. Troufáme si tvrdit, že první krok se Blizzardu povedl. O hře je hodně slyšet a spousta z nás sledovala streamy, abychom měli přístup do této bety. Jako redakce jsme dohromady v betě strávili už přes 15 hodin a musíme říct, že na nás kouzlo Overwatche po dlouhé době opět funguje. Pro více informací nejen o Overwatchi sledujte web indian-tv.cz a zde můžete zanechat like a odběr. Těšíme se, že se ve hře potkáme.